Kámo, teďko bych to reálně mohl dát, prosím, trefuj ho. Čus, jsem Šivrejka, dneska Šivrejko se z dalších minionů z Minecraftu. Dneska lidi budeme pokračovat zase dál, jak už jste viděli minule, my jsme se dostali bohužel do vězení u Vektora, Vektor nás zajal a my dneska musíme odsud úplně totálně rychle zdrhnout, protože jestli jako se tady nějak jako prostě zdržíme, tak Vektor ukradne měsíc. A to přece nemůžeme dovolit reálně. Takže já dneska se fakt budu snažit, aby jsme prostě samozřejmě utekli tady od tohohle Vektora, protože Vektor je zmetek, to už znáte prostě z filmu, že jo? Prostě je to takový ten rozmazlený fakánek, to prostě chápem se. Tak doufám, že se nám to podaří a pokud se vám bude videjko líbit, to samozřejmě like. No a jdem prostě pokračovat v tomhle mimoním dobrodružství, jako mě tady mimoní hrozně baví. Jdem samozřejmě na to, musíme se odsud nějak dostat, musíme si samozřejmě tady vypnout nejdřív elektřinu, takže to uděláme tady tohletou rukou a můžeme samozřejmě odtáhnout tady tohletu vrtuli. Takže skvělý, můžeme se teda odsud už pomalu jistě teda vydat. A teď se hodně zvědavý na to, jestli třeba nahoru tady nebude mít i nějakou ochranku, protože jestli tady bude mít ochranku, tak jsme celkem řiti. A tak když tak, hele, počkej, mám vlastně ten cheese? Ne, jo, cheese-ray, samozřejmě, máme teda ten sejrovač, když tak použiju sejrovač. Vlastně teďko tady koukám, tady má nějaký ty kráso, nějaký zbraně, můžu je použít, nebo můžu je nějak zničit, možná tím sejrovačem? Počkej, pomůže mi to něco? Nedělá to vůbec nic. Ale vypadá to, že to vůbec ani nefunguje. Počkej, já jsem získal nějaký jelly launcher, co to kámo, jak to, že tady máte zmutovaný, oni jsou asi zmutovaný, minioni. Jak je mám vlastně dostat, ty kráso? Počkej, tady mám jako tímhletím fláknout, nebo, počkej, tak zpomalte boha, fart bomba. Dobrý, to mi snad pomůže, teda, zatím to teda na to nevypadá, že by mi to mělo pomoct. Ale počkej, tady mám nějakou novou zbraň, můžu pro ní střílet? Oh, počkej, já se mi osvobodil. Oh, nice, počkej, tak to je cool, počkej, ještě musíme osvobodit tyhle ty, skvělý, ještě jeden, pojď sem, díky, dobrý. Osvobodil jsme úplně kompletně všechny miniony, teda krom té další devadesátky. Osvobodil jsem teda 10 minionů, jo, aby se neřeklo. Nicméně koukám, když já teda otevřu tady ty dveře, což já si asi moc teďko neotevřu. Já je potřebuji právě otevřít nějak, protože za ním je nějaký klíč, nebo to není klíč, to je vlastně další skin na miniona. Kámo, to by se mi hodně líbilo, jenže já problém je to, že vlastně já, počkej, kdybych tam to na to hodil, to já neotevřu. Tak já právě nevím, jak mám otevřít ty dveře, no. No nevadí, tak v tom případě teda jdeme teda dál, hlavně je, že teda mám tady ten krásný jelly launcher, což je teda nějaký launcher, který vlastně můžeme právě použít na to, aby jsme teda hezky tady takhle jako nějak, jak to říct, vyřešili. Počkej, proč mně přijde, že my se momentálně nacházíme na měsíci? Tak ne, že Vektor chce ukrát měsíc, on má základnu na měsíci. Teda ne, že ne, ale to není moc jako dobrý, takže jako, jak se sakra chceme dostat z měsíce? Dobro, ještě vtipný, já jsem jako osobně zvědavý, jak to reálně dopadne. Já si nicméně vezmu ten jelly launcher a doufám, že ho budu moct použít teďko na nějaký další věci. A use the jelly launcher to defeat El Macho. Počkej, tady je zmutovaný El Macho? No tak to není kámo moc dobrý. To není moc dobrý, proto jsou tady tyhle zmutovaný vlastně minioni. No to není moc dobrý. Tak musíme teda tohoto El Macha teda nějak teda jako dostat. Musíme ho prostě samozřejmě jako zachránit od toho Vektora podělanýho. On je jako prostě severně Vektor prostě ho to nějak jako chtěl taky jako prostě dostat, aby byl prostě na jeho straně, nebo já nevím, jak to mám říct. My jsme tamhle ten minion další, jasně, super. Dalšího miniona jsem zachránil. No a tady teda jako Macho už má teda jako opravdu málo HPček a změní se, nebo, jo, změnil se, nice, počkej, ale já jsem z něho dostal něco, nějakou zase novou zbraň, počkej, já si musím za chviličku rychlosti přečíst, co se tady vlastně teda jako děje. Prej, Vektor mi tady říká, že ty si myslíš, že jsi vyhrál, ale tohoto všechno bylo součástí mýho plánu. No docela jako vtipný, no jako nevím, mně to teda jako nepřišlo teda jako, že by to bylo součástí jeho plánu, ale tak či tak, naše zbraň se vylepšila na plasma jelly launcher, tak to je teda docela super, že máme vlastně vylepšený ten launcher, ale osobně teda se přiznám, tak nevím, jak to jako teda reálně potom funguje, jako když je to takhle vylepšený, no těžko říct. Pojďme vylézt teda nahoru a já teda můžu samozřejmě sebrat samozřejmě další tyhle ty miniony. Mě by asi mě zajímalo, jestli dostaneme nějaký bonusy za to, že třeba jako všechny tyhle ty miniony jako nějak jako osvobodíme, protože pokud jo, tak by to bylo hodně super. A samozřejmě máme tady lidi ještě takovýhle krásný teda jako vylepšení nějaký ten kostým na ty miniony, takže to je docela taky cool. Jinak koukám, tady teda můžu někam, no nemůžu asi jít nikam, což je celkem škoda. Jsem trošičku očekával, že tam něco najdeme, nějaký bonus, ale nic tam není. Nicméně 19 ze 100, takže nějakou tu 20 za chviličku, za který budeme mít, to bude pohodička si myslím.
Tak, nice, tamhle teda máme další miniony, těch minionů je tady teda jako hromada, to se vám teda přiznám, to je pěkně šílený, skvělý, tak, ty taky buď, tak, 26 minionů máme zachráněných, šmara ne, kámo, Baltazar Bret, Ježíši Kriste, dobře, tak musíme se vyhnout tomu, aby jsme teda stáli právě na nějakých těch jeho, jak to říct, no prostě kosočtvercích. Nesmíme stát na kosočtvercích, tak to je hodně špatný. Takže prosím, hele, skoč si sem, díky, a musíme furt neustále po něm střílet. Počkej, můžu střílet, když tak po něm i tím sejrem? Pomůže to? Ne, sejra vůbec nepomohl. Dobře, no tak to bylo docela špatný, počkej, musíme se teďko vyhnout těm trojuhelníkům, co jsou, no čtvercům, no tady toho domu teďko všemu, když máte šílený. Nicméně teda nechápu, jak to, že jemu se teda jako vyhýlovali teda HPčka, to je docela takový jako špatný, ale teda teďko se nesmíme teda dotknout trojuhelníku, jo, takže aspoň vím teda, čemu se teďko mám vyhybat. Nicméně trojuhelníky jsou teda na rohách, ne u mě, takže to je úplně v cajku, sakra, teďko musím na druhou stranu, ne! Sakra! Takže já když to vždycky podělám, tak vždycky se to vyresetuje, no tak to je hodně špatný. Tak to jako už jako chápu, že vlastně proč se mi to předtím vyresetovalo, no. No dobrá, tak já to teda věřím tomu, že to nějak teda jako dám, jestli to teda nedám, tak už teda fakt jako nevím. Měl bych si asi vzít banán, nebo já nevím, prostě potřebuji nějaký HPčka, jasně, teďko jsou trojuhelníky. Takže musím teda být jako na té druhé straně, šup, šup, musíš to dát, počkej, banán? Banán si dám? Nedám si banán, já jsem si právě myslel, že dám banán. Jak to, že najednou, již já jsem stál na tomhletom, Kriste! Po kolika ty to budu dělat? Kámo, teďko bych to reálně mohl dát, prosím, trefuj ho, mám ho! Porazili jsme Breta, nebo Breta, Breda, no, Breda Pejta. No, porazili jsme to, je hlavní, já si myslím, a my můžeme konečně odsud uniknout. Yes, ok, tak musíme ještě zachránit tady tyhle další miniony, takže skvělý. 28 minionů teprve mám zachráněných? To je docela takový jako naprd, nicméně teda Vektor říká, že to stále je v jeho plánu, takže docela se jako divím, no jako nevím. Prejže mi ještě tady říká, že prej se nedostaneme přes ty další dveře, takže já jsem osobně zvědavý, co se teda stane. Osobně doufám, že to nebude nějak extra jako těžký, ale těžko říct. Nicméně tady si otevřeme teda dveře. Jo, počkej, neotevřelo se mi tady něco náhodou? Neotevřelo, můžeme jít teda tím pádem dál. Teď mi jaká řekni, jak to, že se přes ně nedostanu. Ježišmarja. Oni jsou tady uvězněný, aha, jo, on proto říká, že se přesto nedostaneme. Tady jsou normálně teďko ty, tady jsou ty minioni, prostě zase chápem se, a hlavně tady je Vektor sám o sobě, takže on se o to možná postará, nebo chce se o to asi spíš postarat. Takže, já teda jdu nahoru a jdeme teda porazit Vektora konečně, takže jsem osobně zvědavý, jak se nám to teda jako podaří, když teda koukám, že Vektor asi by neměl být zase nějak, jako nějak těžký na poražení, krom toho teda, že on teda tady lítá jak magor, takže to možná bude těžký jako na to, abych se do něj trefil teda jako. To jako ještě uvidíme. Počkej, sticky handou ho můžu chytit. Počkej, chyť ho, dělej. Přitáhni si ho, musím si ho přitáhnout lidi k sobě a pak to bude jednodušší. Jenže problém bude trošičku jako to trefení se, no. Ha? Počkej, mě teďko přišlo, že jsem se ho trošku přitáhnul, ale nevím. Nevím, jako čumím celkem, počkej, nejsou za mnou? Jasně, je tady za mnou jeden, dobrý, takže minion je, jsem spadl dolů, jsem nechtěl. No fakt jako reálně nevím, jak jinak ho jako to zachránit, maximálně si říkám, že bychom možná mohli zachránit právě tyhle ty miniony. A ty by mi možná mohli pomoct, těžko říct, počkej, pravým tlačítkem, nebo já nevím, jak to mám jako reálně udělat, možná to musím zničit? Ne, taky ne, tím chargem, tak já ne, oh, takhle, počkej, takže takhle můžu hezky osvobodit, když to takhle teda jako reálně budu jako flákat a doufám, že mi teda jako ty minioni potom pomůžou, jako. Protože mám jako banán a na to bych je teda mohl takhle hezky nahnat, no ale bohužel teda ne, jako nebudou mi pomáhat, jo, zmetci. Tak to je docela jako takový naprt, no, já jsem trošku očekával, že mi teda jako pomůžou, ale ono nic, no. Hele, mám teda všechny miniony venku, ještě tam teda jednou zachráním to, aby nebyl fialovej, takže pojď sem, kámo. Pojď sem, no, hop, pojď sem, dělej. Tak, super, je zachráněný. 42 milionů teďko máme zachráněných. Tak si myslím, že paráda zatím, no. No a já jdu teda na toho Vektora, protože Vektor je zmetek a prostě musíme ho dostat nějak. Takže pojď sem, zmetku. Pojď sem, dělej, musím tě nahitovat, co nejvíc to jde. Jako, no, myslel jsem si, že to bude jednodušší souboj, no. Pojď sem, ty zmetku, dělej. Já věřím, že tě dám, už mám jen polovinu HPček skoro, takže to půjde to. Zase by bylo super, kdybychom získali i jeho tu zbraň, nějakou tu roketovou, nebo počkej, jsou nějaký ty chobotnice, nebo co jsem to tak viděl.
Vypadá to na to, hele, zase další miniony, takže musíme nejdřív zachránit ještě miniony, když se pro toho pustí, protože moji furt neustále chodí za mnou a je to docela takový otravný, teda jako než bychom se teda mu začali věnovat. Super, nějaký miniony jsem teda zachránil, máme skoro 50 za sebou, takže na to jsem o sobě docela teda jako hrdej, teda jako čumem, že jsem se takhle jako tady úplně to takhle zvládnul, chápem se. Hele, v pohodě, to bude dobrý, mám to! Super, porazili jsme Vektora, Vektor tam lítá jak magor, ty kráso, a spadl, je. Kurňa, počkej, ale jestli se to tam zničilo, tak jako ne, že ne. Ale to by tady byl vákuum, protože jsme ve vesmíru. Takže to je trošičku jako divný. Prý mám teda evidentně sebrat všechny miniony, a teda jako nevím, jak je mám přímo sebrat, když mám teda jako takhle ten banán, samozřejmě mám ho hodit. A tím jako on ke mně půjde, nebo já fakt jako nevím. Doufám, že oni ty miniony prostě za mnou půjdou a prostě půjdem utéct. Lidi, utečem, já tomu věřím, že prostě já jako odsud zdrhnem a jenom mi řekni, kámo, kudy se vám teďko odsud dostat, protože já osobně teďko vůbec jako nevím. Schválně, tak já půjdu tady zpátky a vypadá to, že asi nejspíš tamhle bude jako fakt reálnej exit. Vypadá to, že tam jsou teda úplně kompletně všichni mimo ní, takže by to mělo být úplně totálně v pohodě. Já v to fakt doufám. A wow, nice. Zničili jsme celou pevnost Vektorovu, takže já jsem velmi spokojen. Tady máme krásně Vektora, který my head, oh wait, what? Že nemůžeš mi tady nechat zase znova, prej. Dobře, my jsme ho nikdy nechali ve vesmíru? Nevím o tom. Dobře, my jsme se lidi spavnuli momentálně v našem domě, teda spíš na našem domě, což mě přijde trošičku zvláštní, ale OK. Máme se prej dostat teda do naší základny, takže pojďme se tam mrknout, jaťko osobně teda se přiznám, naše základna je, počkej, já třeba nemůžu vůbec najít, tamhle, to bych se sebral. Já nevím proč, já nemůžu momentální chvíli teda najít teďko vstup do mý lokace, počkej, já vím, že ho možná ze zhora, jaťko, já už se teďko právě nepamatuju, ne že ne, minulý díl jsem lidi natáčel fakt jako docela hodně dávno, ale tak či tak, jsme teda tady, dostal jsem se sem, nice, jsme tady, no a co ale teď? Máme teda všechno hotový, nebo jak to mám teda jako teďko chápat? Tady mám dokonce tady takovýhle krásný kámen z toho měsíce, to je cool. Nicméně lidi, až to tak nějak jako přemýšlím, my jsme tam sebrali teda nějaký kostýmy, tak bych to viděl teda na to, že bychom si když tak zkusili teda nějaký kostým tady na našeho krásného miniona, schválně. Ježiši Kriste, kámo, já tady mám mejtku, ježiši, to by se líbilo Martinovi i Bublovi. A ještě jsme tam sebrali taky samozřejmě možnost přebarvení na fialovo, tak to schválně vyzkoušíme. Oh yes, lidi, můžeme být jako takový ten minion, který se prostě chce dostat do nějaký určitý lokace jako fialový minion, ale prostě nechce být právě zmutovaný, to je hodně cool. No a či tak, lidi, já myslím, že pro dnešní videjku to bude asi všechno, bohužel jsme teda jako tohoto video bylo taky trošku kratší, co se dá dělat, je to celkem škoda. Ale příště bych chtěl ještě udělat jedno videjko pár z minionů, kde bychom teda evidentně asi nejspíš bojovali proti vlastně všem možným těm nepřátelům, že bychom zašli do jejich lokací, do jejich základen a zkusili je tam porazit. Teda pokud se mi to samozřejmě podaří, uvidíme jak to dopadne. Takže tak lidi, uvidíme se však někdy příště a my se uvidíme a doufám, že to prostě bude v pohodě, že to dáme. Hele, uvidíme se příště zatím, čus.